Dobrý den, vážení diváci. Blíží se konec roku a kromě oslav vánočních svátků čeká každého také bilancování nad rokem 2014. Sčítání plusů i mínusů, zhodnocení věcí, které se povedly i toho, co se nepodařilo. Svůj rok prožilo také naše město. Proto jsme požádali o rozhovor pana starostu Petra Holečka. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Pane starosto, přiblížily se nejkrásnější svátky tohoto roku. Ráda bych teda začala otázkami k tím směřujícími. Co jste si přál od Ježíška? Tak já už jsem ve věku, kdy si toho zase tak moc materiálně nepřeju nebo nepotřebuji. Takže jsem si přál jenom, abych ty svátky vánoční v klidu a v pohodě prožil a přežil. Máte tedy nějaké zvláštní plány na Vánoce? Tak jako každý asi si od těch Vánoc slibuji, že bude trošku volná, trošku takové větší pohody. Určitě na mě i působí vánoční atmosféra, asi tak jako na každého. Takže beru to jako ke konci roku, že se tak člověk trošku uvolní a odpočine si. Já s vámi určitě souhlasím. A pokud má tedy člověk čas se pozastavit, měl jste už čas zamyslet se nad tím, jaký byl tedy probíhající rok, co se událo nového, co se povedlo? Tak byl to jako každý čtvrtý rok v pořadí, ve funkci, to byl rok volební, to znamená, že politické strany a hnutí soutěžily o to, kdo se dostane do vedení města, obcí. Mně se to tedy podařilo, takže vlastně po třetí jsem se stal starostou města, to byl určitě jeden asi z takových cílů, o kterém člověk přemýšlí. Tak to byla jedna věc a druhá věc mohu říct taky s radostí, že se nám ve městě podařilo mnoho projektů a plánů, které jsme chtěli uskutečnit, takže i to mě poměrně uspokojilo. Vy jste tedy zmínil, že jste byl znovu zvolen starostou. Co plánujete, jaké jsou vaše cíle pro příští volební období? Tak určitě jako každá strana politické hnutí jsme vystupovali s určitým plánem, s určitými projekty a s programem. Když jsem se podíval na programy většiny politických stran, všem se jednalo skoro stejné. To znamená vylepšit dopravní situaci ve městě, začít budovat nebo dobudovat centrum města a samozřejmě dělat všechno pro to, aby se lidem v Kralupech dobře žilo. Stejný plán a stejné cíle mělo i naše volební uskupení a já doufám, že se právě za pomoci i lidí, kteří byli do té politiky zvoleni se mnou, společně se to podaří. A nějaký konkrétní cíl, co byste plánoval jako první? Tak tady se nedá říct, co bude první, tady se spíš dá říct, na co bude politická vůle, na co budou finanční prostředky a na čem se jako zastupitelstvo domluvíme v první řadě. Určitě, a to už budeme navazovat vlastně na plány zastupitelstva minulého, se dáme do náměstí, do centra města, do ulic a uliček, které jsou okolí městského úřadu, okolí nově vybudovaného technoparku, tak aby to město začalo dostávat svoji hezkou tvář. Jo. Vy jste zmínil dopravní situaci. Já myslím, že to je teď hodně probírané téma, že to zajímá hodně lidí. Tak jak bude pokračovat situace v tomhle směru? Co je v plánu dalšího? Ano, tak teď probíhá poměrně náročná rekonstrukce Mostní ulice na levém břehu řeky Vltavy, budování tří kruhových objezdů, které tady jsou. Znovu podotýkám, že to je akce, která je financována, ale i projektována krajským úřadem. Město samozřejmě do toho zasahuje pouze jakoby hlasem poradním, nebo lépe řečeno zúčastňuje se jednání, schůzek, bylo spoluúčastníkem projektové dokumentace, ale hlavním realizátorem je kraj. Já se o to slibuji, že ty kruhové objezdy a vůbec ta rekonstrukce toho průjezdu městem nejenom, že zlepší dopravní situaci, ale zároveň i tak trošku zase zkultivuje část města, kde se pohybuje nejvíc motoristů, kde se pohybuje ale i hodně chodců a která nepatřila mezi ty vábné ve městě. Takže si myslím, že to je určitě dobře, že se to děje a už se těšíme na to, až to bude hotové, protože pochopitelně současný stav, kdy ta rekonstrukce probíhá, trochu znepříjemňuje Kralupákům průjezd městem.
Ono první kruhový objezd, pokud se nepletu, již hotový. Ano. Já myslím, že to vypadá velice dobře, ale určitě se nejvíc občané Kralu bojí toho, až bude uzavřena Mostní ulice. Mm. Kde to má být? Kde to nastane? No tak podle projektu by to mělo být asi tak v březnu nebo v dubnu. Realisti a pracovníci našeho úřadu, technici, mě připravují na to, že to bude dokonce možné třeba o měsíc nebo o dva měsíce později. Záleží to na tom, jaká bude zima, záleží to na tom, jak se firma vypořádá s časovým horizontem, s pracemi, takže já teď vám tady nemůžu říct, bude to březen, duben nebo duben, květen, prostě bude to tehdy, kdy k tomu ta firma dospěje. My se samozřejmě snažíme, komunikujeme s krajem, pokoušíme se komunikovat nebo komunikujeme i s firmou, ale znovu podotýkám, nezáleží to na nás jako na městě, ale na zhotoviteli té stavby a samozřejmě taky trošku na Pánu Bohu nahoře. Jistě. A teď tady byla nějakou dobu uzávěrka kolem Hostibejku. U závěrka Mostní ulice nás čeká tedy, jak se řekl, březen, duben pravděpodobně. A mezi tím máme ještě se na něco připravit? Tak mezi tím se bude budovat ještě ten kruhový objezd, který bude u čajovny, to znamená na místě, jak se tomu říká, té kapky, to znamená toho nepravidelného kruhového objezdu. To bude druhá etapa, pak bude ještě etapa taková kratší, kde se bude budovat komunikace mezi právě kruhovým objezdem u čajovny a kruhovým objezdem u Františku. Takže ta stavba je rozfázována na určité části. Je to děláno proto, aby to město nebylo totálně uzavřeno vlastně po dobu půl nebo tři čtvrtě roku. Jo. Vždycky se to dělalo s ohledem na to, aby se ta část, kde je ta stavba budována, dala nějakým způsobem objet nebo aby se tam dala ta dopravní situace nějak vyřešit. Pochopitelně, až se bude budovat ten poslední úsek, tak tam už ten most bude určitě uzavřen, protože kruhový objezd na Františku se nedá nějak objet. Jistě. A to je teda jeden projekt mezi městem a krajem. Máme nějaké další? Existují nějaké další momentálně probíhající projekty? Tak mezi kraj, jestli myslíte dopravní, tak to v podstatě ne. I když nám bylo přislíbeno, že v roce příštím by se pravděpodobně mohla rekonstruovat druhá část té mostní komunikace, to znamená ta část v Lobečku. To je zase od mostu směrem k Syntosu. Jo, jo. Ale tam ty podrobnosti ještě nevíme. Krajský úřad také ještě nám nedal konkrétně najevo, zda to bude na 100% a kdy. Tak já bych zase začala trošku odjinut. Mě v poslední době překvapilo, točil se tu film Zmy a úžovky, ale o co mi jde, že vlastně protagonisté toho filmu i ten trailer tomu napovídá, ukazují naše město v nepříliš příjemném světle. A hodně je tam zdůrazněna drogová tematika. A mě by zajímalo, je ta situace u nás skutečně tak špatná, protože to, z jakého pohledu je to podáváno, tak je to až nepříjemné, řekla by. Tak možná víte víc než já jsem ten scénář četl jenom velmi, velmi vágně, velmi narychlo, takže nevím, čeho se úplně tak ta tématika týká. Že si filmaři vybrali Kralupy nad Vltavou, tak to není jenom proto, že v Kralupech nad Vltavou je špatná drogová situace, ale protože ten natáčecí štáb pochází částečně z našeho města, takže exteriéry, které tam jsou točeny, oni dobře znali a věděli, že asi tak by mohli zapadnout do scénáře toho filmu, ale v každém případě, pokud se nad tím zamyslí člověk vážně, tak určitě v našem městě oblast drogová není na příliš uspokojivé úrovni. A dají se proti tomu podnikat nějaké kroky? Děje se něco? Já jsem měl zrovna asi před 10 nebo 14 dny tady takové velké jednání se státní policií, s městskou státní policií, s krajskou policií i s okresní. Byli tady odborníci na drogovou problematiku. Domluvili jsme se na tom, že ta situace skutečně není dobrá a že policie se nad tím bude zamýšlet vážněji, než se nad tím zamýšlela doposud.
Byla to iniciativa z mojí strany, protože nejenom já, ale i starostové okolních obcí a měst si myslí, že ta policie by v tomto mohla dělat, nechci říct něco navíc, ale myslím něco jakoby nadstandardně v Kralupech. Mm-hmm. Takže jsme se tady se zástupci policie setkali a domluvili jsme se na určitých krocích, které povedou, doufejme, ke zlepšení situace. A tak dál sedíme ve vaší pracovně v novém sídle městského úřadu. Mm-hmm. Bude to rok, co je otevřen. Jste spokojen s jeho chodem? Určitě. Víte, když jsme tu radnici zamýšleli postavit, nebo lépe řečeno přestavit ten starý objekt, který tady byl, tak jsme si říkali, že máme určité priority, které by měly splňovat, nebo která by ta radnice měla splňovat. Za prvé, aby byli všichni úředníci v jedné budově, mm-hmm. což tehdy nebylo. Za druhé, aby to prostředí bylo kulturní, hezké a příjemné, nejenom pro úředníka, ale hlavně pro občana. Mm-hmm. Ano. A za třetí, abychom si mohli po roce sednout a říct si, že se ta práce docela podařila, anebo nepodařila. Mm-hmm. A já si myslím, že ten třetí bod už jsme naplnili také, protože co mám ohlasy, ať už teda od úředníků, nebo od klientů, od občanů, ale také třeba od lidí, kteří byli v Kralupech nad Vltavou třeba naposledy před 10 nebo 15 lety, tak mohu říct, že u všech se jejich praktické setkání s úřadem setkalo s velkým pochopením a s velkým nadšením. Tak to je určitě dobře. A bude to tedy rok, plánujete nějaké oslavy, nějaké připomenutí občanům prvních narozenin nové radnice? Mm-hmm. Tak každé narozeniny by se měly oslavit. Takže my počítáme s tím, že stejně jako v loňském roce, kdy jsme radnici otvírali na 5. ledna, tak v ten den uděláme den otevřených dveří. To znamená, že otevřeme všechny úřadovny, že přijmeme tady občany, kteří se budou chtít podívat ať už do prostor zasedacích síní nebo třeba i ke mně do mé kanceláře. A budeme tady mít i takový jakoby krátký program, kde budou moct vystoupit všechny třeba kralupské školy s nějakými pořady, s písničkami, mm-hmm. s recitací. Budeme tady mít i nějaké lehké vánoční občerstvení, povánoční. A já i moji kolegové místostarostové budeme tady vyloženě mít pro občany otevřeno, budeme odpovídat na jejich dotazy, hovořit s nimi. Prostě bude to den otevřený dveří. Mm-hmm. Tak, já doufám, že si diváci tuto pozvánku vezmou k srdce a přijdou se podívat. Ale je něco, co máte pocit, že se nepodařilo? Že měl jste nějaké plány na minulý rok, které neklaply podle vašich představ? Já můžu říct, že samozřejmě nejsem člověk, který by byl úplně spokojený se vším. A vidím to, že i v tom městě je zapotřebí, jestli jste se teda ptala za hlavně na město, je zapotřebí spoustu věcí, které se nedaří. Generálním problémem je nadále obchvat kolem města, ale to není záležitost, a to doufám, že si uvědomují všichni občané, není záležitost na dny, na týdny, bohužel už je to i na roky. My jsme v loňském roce v tomto udělali určitý pokrok, že jsme se domluvili se starosty okolních obcí a založili jsme takové sdružení obcí, městeček a měst mezi Teplickou a Kladenskou silnicí. Podepsali jsme společné memorandum, obdrželi jsme takové ujištění od ministra dopravy, že tento náš problém v tomto regionu bude přednostně řešen. Člověk míní, pán Bůh mění, pana ministra nám odvolali, vyměnili ho za jiného, ale my se nevzdáváme a hned po Vánocích nebo po novém roce chceme nového pana ministra dopravy navštívit a ubezpečit se, že tato priorita i u něj bude nadále platit. To je taková věc, která, teď jste se mě ptala, co se nepodařilo, tak jenom dílčí, tady byl jenom dílčí úspěch. No a jinak pochopitelně, co se nepodařilo, to většinou hodnotí občané, ať už tím, že mě navštíví, nebo že mi zavolají, ale můžu
jim říct, že samozřejmě nejde všechno udělat tak, jak si oni představují, protože člověk má jenom jedny síly a nejsem Aladin, abych nějakou kouzelnou lampou tady okamžitě udělal to, co si oni přejí udělat a chtějí udělat, ale můžu tady závazně říct, že i já, i moji kolegové se všemi jejich námitkami, všemi jejich náměty opravdu zabýváme a bereme ve vážnost všechno to, co oni nám říkají. Samozřejmě ne všechno jde udělat. Já vám moc děkuji za rozhovor a nakonec bych se chtěla zeptat, co byste vzkázal divákům, občanům města Kralup do Nového roku? Občanům Kralup do Nového roku přeju hlavně zdraví, protože to je to nejdůležitější, co člověk potřebuje. Teprve když je člověk nemocný nebo tak trošku se obává třeba i o svůj život, tak se dostane k takové té myšlence, že všechno se dá koupit, ale lidský život už ne. Takže jim přeju, aby ten život si užili ve zdraví. Štěstí si člověk většinou trošku může vybudovat sám. Někdy to není penězi, ale je to třeba jenom láskou svých bližních, láskou svých přátel, nějakým opravdovým kamarádstvím. A to si myslím, že si o to se člověk musí zasloužit opravdu, opravdu sám. Já jenom za sebe jim můžu slíbit, že se o to štěstí tady na radnici, o to jejich štěstí pokusím na radnici i já. Tak já vám ještě jednou moc děkuji za rozhovor i vám přeji vše nejlepší jak do nového roku, tak šťastné prožití vánočních svátků a děkuji, nashledanou. Já se s vámi loučím, nashledanou a i vám přeji hezké Vánoce a šťastný a veselý vstup do roku nového. Děkuji.